Ve čtvrtek 14. října 2021 se uskutečnilo v azylovém domě Havířovské armády spásy slavnostní odpoledne u příležitosti 30. výročí jeho vzniku v Havířově, vůbec prvního v poválečné Československé republice a prvního v celé střední a východní Evropě. Tehdy přesně 14. září 1991 po náležitých stavebních úpravách místních jeslí dorazila do Havířova generálka armády spásy paní Eva Burous, aby slavnostně zahájila provoz prvního podobného zařízení u nás a v této části Evropy. Chvíle to byly velkolepé, za nimi ale bylo množství jednání, neskutečné mravenčí práce s prosazením projektu do naší současné sociální politiky. Za tím vším stál tehdejší náměstek primátora pro sociální věci Jan Tesařčík. Řada lidí se dostala do situace sociální potřebnosti. Lidé bez práce, bez domova, staří nesoběstační lidé i rodiny neúplné s dětmi. Bylo teda třeba vytvořit novou sociální politiku. Bylo proto rozšířit sociální služby města Havířova a pomoci lidem v nouzi řešit jejich palčivé problémy. Jsem rád vlastně, že se podařilo armádu spásy přivést do našeho města a že se byla součástí změn, které probíhaly v našem městě před 30 lety. Po 14. září 1991 se začal azylový dům armády spásy pomalu, ale jistě naplňovat. Přicházeli první klienti, našli tady svůj domov a přechodně i práci desítky lidí, bezdomovců, někteří na delší dobu, jiní jen krátce. Obrovskou roli sehráli manželé Stanetovi, Angličané spojení s armádou spásy a pověření řízením azylového domu a jeho dalším rozvojem společně ve spolupráci s městem Havířov. Byli úspěšní, ve městě si brzy zvykli a azylový dům armády spásy plnil svůj účel. Později odešli Stanetovi do Prahy a na další místa. V roce 2011 pak obdrželi od města ocenění za práci v sociální oblasti. Toho roku se slavilo zahradní slavností také výročí 20 let od založení azylového domu. No a pak už to všechno pokračovalo rychle a najednou je to tady. Už 30. výročí založení azylového domu armády spásy v Havířově. We wish Armada Spasi Havířov God's blessing. A přejeme armádě spásy v Havířově Boží požehnání. And his support for the exciting journey further on. A také jeho podporu na tu další úžasnou cestu. That it all shall be to the glory of God. Aby se vše dělo k Boží slávě. And to the benefit of all the people who will live in and visit our services. A také k užitku všem lidem, kteří budou žít nebo bydlet v našich službách nebo je navštěvovat. Chci poděkovat vám všem, kteří jste jakýmkoliv způsobem přiložili ruku k dílu nebo byli s námi v průběhu těch 30 let při tom našem snažení. Dovolte mi myšlenku na závěr. Každý nebo život každého člověka má svůj příběh. Odsoudit někoho, aniž znám jeho příběh, je velmi jednoduché. Těžší je mu pomoci. Bůh žehnej armádě spásy.